Tak a teď jedna dobrá zpráva pro pacienty, které trápí lupenka. Lékaři začali používat novou metodu, která může pomoci i těm, kteří doposud s touto nepříjemnou nemocí bojovali marně. Lupenka pacientům přináší nejrůznější omezení, fyzickou bolest, ale také psychické trápení. V České republice jí trpí přibližně 300 000 lidí. Lupenka je kožní choroba, při které se objevují zanícená místa. Z nich se neustále odlupuje kůže, může postihnout celé tělo a napadá i klouby nebo kardiovaskulární systém. 27letý Lukáš trpí lupenkou od svých 3 let. V léčbě vyzkoušel už všechno. Jediný mastičky a nějaký injekce, ale to vůbec nezabíralo. Bolestí to určitě je kort třeba na kolenou nebo loktech, jo, když vám to praská. Přechodně pomáhaly bylinky nebo u moře. Nemoc se zhoršovala hlavně na podzim a v zimě, také třeba při stresu. Svůj boj s lupenkou teď pomalu a jistě vyhrává. Pomáhá mu nová metoda léčby laserem. Je schopen do těch psoriatických ložisek dopravit dostatečnou dávku protizánětlivě působícího ultrafialového záření. Přístroj pomáhá také při atopickém ekzému a léčbě některých jizev. Pouze léčení lupenky je ale bezplatné. Ty zdravotní zařízení, které mají smlouvu s zdravotními pojišťovnami, mají tuto diagnózu, její léčbu plně hrazenou ze zákona. Zatím jsou v České republice 2 přístroje, které vrací pacienty do běžného života. Určitě radost toho, že už vám konečně něco zabírá, můžete řešit standardní věci, jako jít, já nevím, na plavečák. O lupence a možnostech jejího léčení se dozvíte víc také v zítřejší snídani s Novou. Začíná za minutu 6. Karla Mráčková, Televize Nova.